Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Zase z cesty. Momentálně si to mířím skrz Prahu. Jedeme tady zařídit nějaký zbraně, nebo jedu tady zařídit nějaký zbraně. A hnedka potom jedeme do Brna a zítra začíná v Brně IDET, což je velká akce, která se koná vlastně jednou za 2 roky v České republice, vždycky je to v Brně a jedná se o takovou výstavu, takový veletrh, kde firmy nabízejí prakticky především státním složkám svoji techniku, svoje věci. A málo mě tady někdo srazil. A bude tam například Lockheed Martin, bude tam Saab a budu se tam představovat, měl by tam být ten nový Gripen, měly by tam být nějaký vrtulníky, samozřejmě tam budou určitě i nějaký radarový systémy, termovize a podobné věci, takže se na to hodně těším a kromě toho, že tam to všechno bude, samozřejmě bude tam zbrojovka a tak dál, ale budeme tam mít stánek i my. No přátelé, já už se tady jdu soustředit na jízdu, protože Praha tady ve 4 hodiny odpoledne to je vždycky zážitek, takže jedeme dál. Tak včera jsme přijeli relativně pozdě, nicméně po dobrý večeři a dnešní dobrý snídani už jedeme směrem IDET, takže se na to těším. Už tam máme postavený stánek, ještě tam musíme něco zařídit, ale určitě to bude úplně super, takže jedem. Tak přátelé, máme to za sebou, nebo respektive já to mám za sebou, protože já se vracím zpátky do Liberce. Co se týče IDETu jako takovýho, chtěl jsem říct show, respektive spíš asi veletrh. Ten veletrh je stavěný opravdu především proto, aby se tam ukázala nějaká ta technika. Ty techniky tam je nejvíc, co tam obrněnci. Se samotných zbraní tam moc věcí nebylo, byla tam číza, byly tam nějaké řešení, co se týče optiky, meokta a tak dál, ale opravdu to bylo spíš o těch řešeních typu obrněné transportéry, drony, termovize, různý pozorovací systémy, byl tam Saab se svýma řešeníma, ať už protileteckýma nebo protipozemníma. Byl tam například i Lockheed Martin, jak jsem říkal, ten tam měl F-35, sice jenom miniaturu, ale měl jí tam. A co se týče té velké techniky, tak tam byla samozřejmě Zuzana, byly tam naše MIčka a byl tam dokonce i Black Hawk, který tam vlastně přitáhlo slovenské letectvo, přišli se pochlubit, že ho mají. A my teda údajně mám mít taky 3 kusy, který by snad co nejdřív se měli objevit vlastně v našem letectvu, což by bylo super, protože za mě by ty síly už chtěli trošičku obnovit, ale to ty kluci musí si vyřešit sami. A jinak je to fajn show, je to tam pěkně udělaný, celý kompletně, je to vzdušný, není to hňácení na sobě, jsou tam velké expozice, jsou tam malé expozice, byla tam venkovní expozice, kde vlastně, ať už měla svoji expozici Armáda České republiky, tak tam měla stejnou i policie, byli tam hasiči a co se mi líbilo, tak tam byly různý dynamické ukázky, ať už vlastně toho
autoparku, co česká armáda používá, nebo i konkrétně dynamické ukázky armády České republiky, jízdní policie a tak dál. Takže za mě moc fajn akce, jsem rád, že jsem tam mohl být a jsem rád, že jsem vám tady mohl ukázat nějaký detaily. Kdybych měl vyzvednout to, co mě asi zaujalo nejvíc, tak moc hezká byla expozice české armády, kdy vlastně v roce 2023 je to 30 let, kdy byla sformovaná vlastně česká armáda, kdy jsme se odpojili od Slovenska a začali jsme vlastně to všechno dělat sami, takže tam měli expozici, která byla zaměřená, jak to vypadalo tehdy, tedy na začátku, v tom 93. roce, a jak to vlastně vypadá dneska. To bylo moc hezký, moc pěkně to vypadalo. Líbily se mi i ty dynamické ukázky, kluci z akademie nebo univerzity obrany to měli pěkně připravený, bylo to vtipný. Vtipný byl ten komentář, který tam k tomu ten člověk měl, ten jejich vlastně vyučující, a jinak to vtipný nebylo, jinak to bylo pěkně zpracovaný, aby jsme se tady nedostali do nějakých rozpaků. A určitě i ten náš stánek si myslím, že měl velký úspěch, byl tam s náma vlastně i člověk, který ten Acheron ve Švýcarsku vlastní, byl s ním jeho tým lidí, takže jsme měli spoustu věcí co říct, spoustu věcí co ukázat, což bylo opravdu za mě parádní. Přemýšlím, jestli bych si vzpomněl ještě na nějaké věci, které mně se osobně líbily. Byl tam ty dalekonosní houfnice, jsou teď za mě hodně řešený. Byla tam ať už ta Zuzana, a nebo tam byl ještě ten Terminátor, myslím, že se to jmenuje. A samozřejmě česká zbrojovka tam měla svoje cheesy, tedy byl tam Bren BR a byly tam věci od Coltu. Ty věci od Coltu si myslím, že mají pro ten český trh velký smysl, protože je to další AR, který tady bylo nedostatkový a teď tady bude, takže jsem hodně zvědavý, jakým způsobem se to uchytí. Měli tam hezky navěšený, myslím si, že to všechno sedlo, ale samozřejmě za mě zlatým hřebem je stejně náš stánek, protože pro mě to bylo něco takhle vlastně poprvé, kdy my jsme měli stánek a my jsme takhle něco vystavovali, v tomhle případě pomáhali vystavovat, protože tlumiče Acheron v České republice zastupujeme my, a věřím, že to přinese spoustu skvělých ohlasů a věřím, že nás čeká s nimi i parádní budoucnost. Přátelé, nebudu to tady dál zdržovat, tím, že jedu v autě, tak bych si ještě mohl povídat hodinu, ale už bych to rád ukončil a věnoval se jízdě. Mějte se krásně, doufám, že jste si užili ty záběry, co jsem vám sem dal, a někdy příště zase. Ahoj.